Čau, je tady Crafty LP a vítejte u mého prvního videa ze série Skate 3. Dneska tady uděláme nějaký tričky, jdeme na to. Hezky, jdeme. Grind, dobře. Pokračuj. Hezky to bude. Kurva! Pojď trochu rychlosti, pojď. Píč, už do píč. Jdeme, pojď. Zkusím si to přeskočit dolů. Ich tyhle zasranej. Už končím, vole.